Historické budovy, skvělé kavárny, restaurace, parky i metro doslova pár metrů od domu. To je Karlín. A právě tady pro vás máme byt 1KK 82 metrů čtverečních. Nachází se ve 4. patře udržovaného domu s výtahem. Samotný interiér nabízí 71 metrů čtverečních obytné plochy a dalších více než 11 metrů galerie. Celkově tak získáte 82 metrů prostoru, který se dá využít mnoha způsoby. Na první pohled zaujmou vysoké stropy, podkrovní atmosféra a krásná dřevěná podlaha, která celému prostoru dodává příjemné teplo. Galerie nemusí sloužit jen jako místo na spaní. Může se z ní stát domácí pracovna, čtecí kout nebo prostor pro hosty. Kuchyňská linka i koupelna prošly rekonstrukcí přibližně před 6 lety, takže nový majitel může bydlet téměř okamžitě. Zároveň ale zůstává dostatek prostoru pro vlastní úpravy. Právě dispozice nabízí zajímavý potenciál. Po menších stavebních úpravách lze vytvořit samostatnou ložnici i velkorysé úložné prostory, aniž by interiér ztratil své kouzlo. Podkrovní prostor příjemně prosvětlují dřevěná střešní okna s izolačním dvojsklem, která přispívají k tepelnému komfortu interiéru. Pro lepší pohodlí v letních dnech je v jednotce instalovaná klimatizace. Karlín je místo, které si lidé vybírají nejen kvůli bydlení, ale hlavně kvůli životnímu stylu. Jen pár minut chůze od domu najdete stanici metra Křižíkova, tramvajové zastávky, cyklostezku podél Vltavy i oblíbené podniky. A když budete chtít na chvíli zpomalit, během několika minut dojdete do Kajzlových sadů nebo na Rohanský ostrov. Pokud hledáte bydlení, které spojuje charakter podkrovního prostoru s jednou z nejžádanějších adres v Praze, přijďte se na ně podívat osobně.